Takže čauky, mňauky. Mám tady takový box s lolkou Family. Počkej, jak se jmenuje? Spike Baby Family. Takže tato se v dnešním videu rozpadne. Vás dám blíž k sobě, jakoby dolů. Tak, už to vidíte asi dobře, tak. A vrhneme se asi na rozbalování. Tady vám to ukážu. Ze všech stran tady je ukázáno, jak to máme rozbalovat, že to máme položit. Takhle, ale my prvně musíme odtrhnout tady takový zip. Takže jdeme odtrhávat zip. A ještě bych vám chtěla říct, že tady tato panenka je její kamarádka. Ona má ještě bundičku, je to takový cukroušek. Své to je jako cukrový. Ale teďka se můžeme vrhnout na to rozbalování. Jsem vám jenom chtěla říct, že toto byla úplně moje první OMG panenka, kterou jsem kdy rozbalila. To byl surprise a my to jdeme teda tady rozdělat, se podívám. Tak, to máme tady takhle a půjdeme to teda rozdělat. To je sice těžko, ale už to leze ven a vidíme tady ty yellow koule, to bude fakt hustý. Mám tady mimino, pejska, holčičku a kluka. Čím začneme? Já vylosuju asi poslepu. Třeba vyberu tady toto. Jo, takže začneme asi holčičkou. Tak to bude zajímavé. Takže jdeme na to. Mám to. Ještě kousík línek a bude to. Tak je tady už první surprise. Tady máme rovnou první surprise. Mám tady dvě první surprise. Máme tady, co by to mohlo být? Botičky. Podívejte se na ty hustý botičky. Pak tady máme nálepku. A jdeme na další část otevřít. Tady zase první překvapení. A to je co? Flaštička. Mám takovou hustou flaštičku. Tak a mám tady nálepky. Co jestli plive, čurá, anebo co dělá. Tak tady máme další. Mám takový boxy 2 a to je můj třetí box. Protože já takový ty boxy sbírám, oni jsou dobrý. A poslední je tady. Tady mám takhle pizzu. A poslední bude asi obleček. Je to hustý obleček. Tak. Máme to tady, ať nám to tady někde nestratí. Si to dám na hromádku. Toto zavřu. A máme tady ještě poslední surprise a tady, aby jsme to mohli chytit. A tady toto je jakoby křeslo a toto se dá vyndat a poskládat jako křeslo, ale mě to, jde to. Tak a tak. A dá se to poskládat jako křeslo. Takhle. Jako sedící křeslo. Ale my to tam vrátíme zpátky. Se jdeme podívat na ty surprise. Poslední, tady toto se tady takhle se ty
koule zahakuje. Tak poslední tady surprise je čelenka. A jako poslední je ta panenka. Takový obal to má. A jdeme na to teda. A máme tady panenku. A pak uvidíme, jestli plive, čůrá, anebo brečí. Tato by měla brečet. Ještě vám ji ukážu a uvidíme se, až ji obleču. Tady máme panenku v celé své kráse. Má botičky a pak uvidíme teda, jestli doopravdy brečí. Takže já si ji dám na stranu se všemi těmi věcmi a jdeme dál vylosovat poslepu. A třeba mimino vezmeme. Tak uvidíme. Tady miminko. Tak, tady máme nálepku. Ona se mění, ta panenka. Ty malé panenky, miminka se vždycky mění. Rozbalí poslední vrstvu a jdeme to teda. Kolik je tady pytlíčků? 4 pytlíčky. Tak začneme od toho nejmenšího. Tam má tam doplňky pro starší ségry. Takže máme botičky. A pak tady máme na tohle doplněk, aby se to dalo pověsit. To jsem teď takhle se do této dírky dává. A my se tím nebudeme zdržovat. A půjdeme teda brýličky hustý. A ty botičky vám ještě jednou ukážu, jste neviděli. Teda takový botičky. A teda jdeme na to minčo. Měnící mimčo. Je stejné jako sestřička. Tak jo. Tak to si taky dáme stranou. A teda toho pejska si dáme, nebo kočičku, až nakonec. Nevím, co to je za zvířátko, ale dáme si to až nakonec. A já jdu rozbalit kluka. Tak tady máme zase další nálepku. A první surprise, to budou zase botičky. Jo, mám tady takovéhle černé botičky. Tak, teďka jdeme na další vrstvu. A mám tady opět další nálepky. A další surprise. To bude lahvička. Máme tady takovou hustou lahvičku. A máme kalhoty s tričkem. A pak nás čeká ještě další surprise. Jo, tady máme na pověšení. A tady máme křídla. A teďka si nejdeme rozbalit. Ale jsem z tohohle mega šťastná. To je hustý. A těším se na to velkou ségru. Tento se asi bude měnit. Ten je hustý. Tak a uvidíme se, až ho oblíknu zase. Tak, tady je kluk. Tady má lahvičku. A teda jdeme na to zvířátko, na které jsem se moc těšila. Tak opět tady máme další samolepku. Opět další samolepky a jdeme se na to podívat teda. Mám tady píseček a tady bude lopatka k tomu. Ano, je to lopatka. Tady máme lopatku, v tom písku vyhrabeme surprise a to já mám ráda ten písek, protože je takový antistresový. A to
moje mamka ráda používá. A i já. Takže se jdeme na to podívat. Jestli ho teda rozdělám někdy. A máme to. Teďka ho jdeme otevřít. Hustý písek. Máme ho takový zelenobéžový. A tady toto je obtiskávátko, že tam můžete vytisknout bobek, LOL a ťapky a sluníčko. My se jdeme teda podívat. Ten písek vyndám a tady už ze spodu jsou vidět ty botičky. Takže já jdu vyndat opatrně botičky. Tak, 1, 2, 3 a tady to 4. Máme všechny 4 a ten písek tam znovu zavřu a tady ho nerozsypeme. Tak. A my tady si dáme i lopačičku, i ty botičky. A jdeme rozbalit další surprise. Což je lahvička. A ten pejsek bude buď čůrat, brečet, plivat, anebo se možná bude taky měnit. Ježiši, to je roztomilý. Mám tady obojek. A taky růžky. A teďka už tady máme jen řetízek a což je ten pejsek. Nebo kočička. A je to kočička a bude asi čůrat, to vypadá. Ale je hezká černá a má fialový vlásky. Já jdu oblíct a uvidíme se, až ji obeču. A tady máme teda toho našeho, tu naši kočičku. A teďka musíme dát všechno stranou, protože přichází to nejlepší, ta velká segra. Už tady jde kousek vidět, takže se na ní moc šmíje a ona už má tady její plakátek. Čili, má to tady kamarádku toho čikrouška našeho, ale my chceme vidět hlavně tu lolku a tady je takový obrys té lolky a on se dá vyloupnout. Vyloupli jsme to okénko a máme tady tu čili. To jsem se strašně těšila. Takže si tady máme návod. A tady máme teda nálepky celé její rodiny, jak se jmenujou. A my se jdeme teda rozdělat tady tuto naši panenku. Tak já ji teda odstraním všechno to, aby držela, takže uvidíme se, až ji tam vytáhnu. Já vám tady ji můžu ukázat, jak teda vypadá. Takže tady vypadá takhle. Má hezký culíčky, ofinku, hezký takový spodní prádlo a má tady hřbínek, kterými ji můžeme česat. Jinak je úplně nádherná. A teda vrhneme se na ty doplňky. Asi začneme od nejmenšího po největší. Tak jo, takže začneme botama. Tady máme 6,5. A jdeme se na to podívat. Něco zajímá ty boty. Podívejte se raději sami. Vidíte to? Vidíte? Jo, ukažte. O můj bože, ty jsou nádherný. Podívejte na ten podpatek. Tak, boty už máme. Tak jdeme na tuhle krabičku. Takové malé surprise. Oh my god. Tak asi začneme náušnicema.
Takže náušnice, tady takový hustý, takový řetízový a takový trojúhelný. Teď rovnou dáme do ucha. Už to má v uši. A teďka tady takový gumičky na ty cujíky, jakoby. Protože jsem to viděla teď z té krabice, že tam má tady toto. Takhle, jakože takhle řetězový, takový rockerský. Asi bude faninka rockeru. Tak, takhle. A nejlepší na tom je, vám ukážu na konci. Tady takový náhrdelník se srdíčkem, třpitivej. Tak. Tada, a to je lepší. Co se mi tady co nejvíc líbí, jsou malovátka se štětcem. Takhle si to můžete takhle dát. A pak tím můžete malovat. Nebo ještě tady trošku, tak to je hustý. To si tady dám do té krabičky. A jdem se podívat teda na tady toto. Pundičku průhlednou, takovou hustou, hezkou. Tečka. Kalhoty, tak ty, kdyby se prodávaly, je chci. Ty jsou hustý. Tak a já jdu teda oblíct, takže se uvidíme. Až je tady kabelku. Se podíváme na surprise kabelky. Taková kabelka se přívěškem takového roha srdíčková. Tak a uvidíme se, až ji oblíknu. Tak a máme ji tady v celé své krásce. Ještě dáme tu kabelku a můžu vám ji ukázat, jak teda vypadá. Té kabelky si vlastně může dát ty malovátka rovnou. Protože je to fakt hustý, ty malovátka. To ani nevěděla jsem. Tak. Tečka může vyrazit kamkoliv, protože má svou malovátka. To je vždycky důležité. A teďka si ukážeme celou tu rodinu. Tady máme celou její rodinu. Takže má sestřičku mini. A tady ty nálepky jsou dobrý, protože to si můžete někam nalepit. Já to nalepím na skříň, kde mám lolky zrovna za mnou. Tady vidíte, tak já už tam mám jedny nálepky z jednoho boxu, z DJ boxu takového a za mnou vidíte už ten nový dům. Jak jste viděli, že ho rozbalujeme, takže u dalšího videa tak ahoj!